Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Jaroslav Kvapil byl český básník, dramatik a divadelní režisér. Vztah má i k našemu regionu, protože studoval na Klatovském gymnáziu a narodil se v Chudenicích. V letošním roce uplynulo 150 let od narození Jaroslava Kvapila. V Chudenicích si proto tuto významnou osobnost připomněli. Tohoto vzpomínkového dnu se zúčastnili zástupci rodiny, ale také zástupci Národního divadla, Českého zednářství nebo Společnosti přátel Žehu. Dnešní vzpomínkový akt nyní zahájíme minutou ticha za pana Jaroslava Kvapila a jeho rodinu, poté zazní státní hymna České republiky. Vážení přátelé, děkuji vám všem, že jste dnes do Chudenic přijeli a společně s námi vzpomenete na člověka, který pro nás všechny může být i dnes v tak nestabilní a neklidné době vzorem i inspirací. Jaroslav Kvapil působil jako dramaturg a režisér v Národním divadle od roku 1900. V letech 1911 až 1918 pracoval rovněž jako šéf činohry Národního divadla. Do dneška činohra Národního divadla, nejenom činohra Národního divadla, žije z odkazu pana Jaroslava Kvapila a jeho velkolepé dílo Ruselka uvádí se opravdu na každé divadelní scéně, nejen v Národním divadle, tam máme ve dvojím provedení, ale vlastně v téměř každém divadle, které má umělecký soubor opery. Vzpomínáme na něj rádi, protože celá ta historie, kterou známe od naší maminky, nás vždycky jaksi těšila. Já na dědečka mám pouze jednu jedinou vzpomínku, jak už jsem řekla minule, když jsem musel dělat na klíně, kdy byl u nás na návštěvě v Českých Budějovicích a seděla jsem na klíně, koukala jsem na něj nahoru. Po ukončení první světové války je Jaroslav Kvapil zakládajícím členem první česky mluvící zednářské lože, lože J.A. Komenský, a stává se jejím prvním předsedajícím, jak zednáři říkají, ctihodným mistrem. Prvním předsedou spolku krematorium v České republice byl právě doktor Jaroslav Kvapil. Je to méně známá jeho činnost, ale o to je zásluhnější. Vedle vzpomínkového aktu u pamětní desky se konala také zádušní mše v kostele svatého Jana Křtitele. Je to čas, kdy vzpomínáme na výjimečného člověka a každý může prožít svůj život tak, aby i na něho byly krásné vzpomínky. Jaroslav Kvapil, domove. Životem jsem se probil, zadíván v oblaka. Všude jsem v světě pobyl, z rozkoši tulák. Program dále pokračoval promenádním koncertem dechového orchestru při Základní umělecké škole Klatovy pod vedením Františka Kubaně. Následovala beseda s vnoučaty Jaroslava Kvapila a na závěr byl položen věnec na jeho hrobě. Jsem moc rád, že jsme dneska mohli uspořádat tenhle ten vzpomínkový akt, který si myslím, že byl důstojným poděkováním za jeho působení a jeho proslavení Chudenic jako takových. Součástí muzejní expozice na starém Černínském zámku je samozřejmě i rodná síň pana doktora Jaroslava Kvapila, na jejíž prohlídku všechny zvu. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a pozdrav pusu, televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz